Dobré odpoledne, vážení občané. Dnes mám pro vás velmi pozitivní zprávu. Krajská hygienická stanice nám oznámila, že k dnešnímu dni se v Kroupech nenachází žádný nakažený koronavirem, což si myslím, že je opravdu vynikající. Dále bych vás chtěl seznámit s tím, že příští týden bude fungovat opět teda úřad, městský úřad jako v tomto týdnu, to znamená úřední hodiny pondělí, středa. A navíc bude každý den otevřeno infocentrum. To znamená, že ten, kdo bude chtít ověřovat listiny, podpisy, výpisy z registru, může v podstatě každý den od 8 do 12 a od 1 do 5 nebo do 3 přijít na infocentrum. Další zprávou je to, že v pondělí bude se konat plánované veřejné zastupitelstvo. Vzhledem k tomu, že musíme dodržovat hygienické předpisy, to znamená vzdálenost mezi jednotlivými zastupiteli musí být minimálně 2 metry, bude celý sál zaplněn zastupiteli pro občany a pro veřejnost, tedy zbyde část plochy na chodbě, takže prosím, kdo bude chtít samozřejmě, ať přijde, ale zase budeme muset dodržet předpisy, to znamená, že ta místa tam budou velmi omezená. Jinak bych vám chtěl popřát hezký den, máme opět hezké počasí, takže vyražte ven, roušky noste s rozumem, to znamená, pokud někoho potkáte, nasaďte, když budete sám někde, roušku odložte, protože v tomto počasí a v počasí, které čekáme, to znamená větší teploty, to s těmi rouškami bude opravdu takzvaný masakr. Takže hezký den a naschranou.